obrovský barevný burger. To se není pravda. Ten můj taky ujde. Ale proč je tak maličký? Myslím, že se pleteš. Je to optický klam. To hned zjistíme. Můj má 5 cm a ten tvůj? Skoro 15. Měla jsem pravdu. Dej mi kousek. Co? To určitě. On je barevný a ty nejíš barevné. Hele, ptáček. Koukej, koukej, naivko. Zatím ti všechno vezmu. Není tak snadné si dát ten burger do pusy, ale já to dokážu. Už zase začínáš, Mary. To není fér. Měla se se mnou podělit. Je to tvoje chyba. Nešahej na můj burger. Vícebarevný gumový medvídkový dort. Nikdy jsem něco takového neviděla. Aby ses nezbláznila. Za to tady ta hora černých koblih? To je jiná věc. Začneme s ochutnávkou. Jsou tak čokoládové. To je něco. Vypadá to, že tu někdo dostal opravdu hlad. Mary, mohla bys nesrkat tak nahlas? Teď ti ukážu, jak jedí praví aristokraté. Pro začátek to opatrně uříznu. Můžeš mi dát? Nenajedla jsem se. Promiň, tohle je můj dort. Ach tak, no dobrá. Tak se vezmu silou. Když chceš, tak se vezmi celý, na. Proč se mě praštila? Protože nehraješ fér. Černobílá Nutella. To není špatné. To mi vypadá zábavně. Nevadí, hlavně je ta chuť. Jsem si jistá, že mi to bude chutnat. Pojďme na to. Jak neobvyklé. Honem ji musím namazat na ten toast. Super. Věděla jsem, že to bude vynikající. Nyní se podíváme na tu mojí. Nemůžu se dočkat, až zjistím, jaká je. Páni, v té bance je skutečná duha. Musím ji okamžitě namazat na toast. Wow. Vypadá to jako sladký obrázek. Myslím, že ten toast se mi přilepil k ruce. Počkej, trhnu ti je. To je duha. Nádherné. To je dobré znamení. Nejsem si jistá. Strašně vtipné, Mary. Bílá zmrzina v černém kornoutu. Božská kombinace barev a chutí. To se ještě neviděla moji. Wow. Tohle je skutečný ideál. Hej. Ani se neptej, nic ti nedám. Tak použiju svou starou metodu a vezmu se silou. Nedám ti, nechy být. To ne, spadla. Nikdy ti to neodpustí, Mary. Slyšíš? Nikdy. Nesnesu slzy. Musím ji rozveselit. Suzy, podívej se sem. Teď jsem jednorožec. Vypadáš směšně, Mary. Zafungovalo to. Neobvyklé. Připomíná mi to italské těstoviny. A moje vypadá spíš jako gumový červy.
Páň, je tu ještě něco. Práskací prášek. Hned se ho do nich nasypu. Tak a teď to můžu zkusit. Tolik barev, až si z toho rozbíhají oči. Jsem si jistá, že je to vynikající. Wow. Ano, Mary, máš 100% pravdu. O, vypadá to, že prášek začíná fungovat. Báječné. Je čas, abych i já posvačila. Akorát tam přidám koření. Hele, nemyslíš, že to stačí? Wow. Já miluju pikantní jídlo. Když tak to zapiju mlékem. No, zkusíme to. Je to strašně pikantní. Suzy, měla jsi pravdu. Kde je mléko? Ach ne, všechno jsem rozlila. Teď dojde k výbuchu. Hlavy jsou na místě. Dopadlo to mírným zděšením. Ale budeme se pamatovat hodně dlouho. Krása je v jednoduchosti. To je přesně o mojí kole. Ale proč mám jenom jednu plechovku a ty jich máš tolik? Přestaň žvanit, Mary. Podívej se, jak jsou krásné. A moje ani nesvítí. Dost na ně koukat. Je čas se všechny vyzkoušet. Pro takové účelo jsem si vzala speciální brčko. Báječné. Nemůžu přestat. Chci víc a víc. To byl jeden z mých nejlepších gurmánských okamžiků v života. Mary, co to je? Teď tě rozveselím, kamarádko. Asi se mi to zdálo, promiň. Dobrá, je čas uhasit žízeň. Co se to děje? Moje kola explodovala. Pomoc! Věděla jsem, že to bude velká sranda. Jo, fakt sranda. Konečně mám něco v normální velikosti. Vypadá to, že máš smůlu, Suzy. Nevysmívej se mi, to není fér. Jak ráda říkáš, to je osud. Ten KitKat je prostě úžasný. Jen škoda, že jsem ho spráskala tak rychle. No začni s tím maličkým. Podíváme se, co v něm je. Nejprve se trochu pokouzlím. Jo, to je velikost, kterou potřebuju. Zase se mě porazila. Promiň, každý má se vlastní metody. Páni, to je kusanec. Čím ho jen rozkrájet? A mám to pila, to bude akorát. Wow, výborně. Podívej se, kolik je tam vafliček. Jsou tak něžné. Úplně se rozplývají na jazyku. Tak, sekundu. Co je to tu tak velkolepého? Zdá se jasně, že to jsou burgery. Emma nechce čekat ani minutu. Vždyť je to tak dobré a v ní se probudil zvěrský hlad. Akorát kečup tu chybí. A zatímco se hodná Lily snažila nějak kamarádce pomoci, Emma vymyslela menší vtípek. Co jestli jí dát místo sýra ručník?
Zdá se, že teď bude hodně vtipné. Nachytala. Naše kámoška v růžem neodhadla své síly a burger se celý rozvalil. Jo, tady musíš být opatrný. Lízátko? To je dobrý, ale je nějak malé. Za to černá účastnice má opravdu vzácnost. Přesně to, co milovníci sladkostí potřebují. Dobrá, Emma se nehodlá dělit. A Lee nehodlá přemlouvat. Zbaštit své lízátko s obrovskou chutí. Malinké, ale taky dobré. Tak se nevytahuj, Emo. Zajímavé. Emma je alespoň trochu tak drsná? Asi ne. Tak bude jí své lízátko do konce života. Nuda. Pozor, Emma chce ukázat, že není až tak nevynalézavá. No to je nápad. Vypadá to fakt novátorsky, i když... Počkejte, co to tu smrdí? Ups, a jazyk se jí nespálil? Vždyť to musí tak bolet. Jo, musíme jí zachránit. Vědro vody a jazyk má zase normální teplotu. Jak je vidět, rychlost není vždycky to nejlepší. Stop. Kaktus jsme si opravdu neobjednávali. Vždyť to ani není jídlo. A hrozně píchá. Jo, tady se bez nějakého nápadu fakt neobejdeme. Je super, že Emma je taková chytrá. Bez bodlen už to vypadá docela stravitelně. Možná. Jo, stejně je to strašný humus. A děláš, co děláš. Aha. Lily našla zajímavější způsob. Zdá se, že se jí to i líbí. Jdeme dál. Žvejka to není nějaký divný kaktus, to je věc, kterou milují všichni. Holky to schvalují. Emma hned otevírá balení a správně. Proč to natahovat? Natahovat se má žvejka a ne čas. Jen se podívejte, jaká je to bublina. Prostě sen. Akorát Lily to nedá a nemůže jí nechat na pokoji. Bůh! A ne. Emma teď vypadá jako monstr. No, ukaž se. Co teďka vymyslíš ty? Mňam, jahodová je tak lahodná. Emma jí nemůže dopustit tu událost s bublinou, takže chystá záludný plán. Zatímco Lily z blažeností všechny žvejky, Emma čeká, čím tohle kolo skončí. Tyjo. Ona ani nedoufala v takový závěr. Šťastný let! Pusinky. Takové hubičky. Dneska je v modě mít rty větší. A co jestli mít takové? Akorát tyhle jsou ještě ke všemu úžasně lahodné. Prostě se nemůžeš odtrhnout. Wow, a ještě je v nich něco, nějaký sirup. A vypadá to, že to bude dobré. Ne, je to ještě lepší. To je výborné. Akorát takové sladkojezení se jí trochu vymstilo. Teď to není Emma a zábavný klučina. Zdá se, že je to knírek ve francouzském stylu, nezdá se vám? Lily je celá bez sebe a Emma nechce vypadat hloupě, akorát už se stalo. A ve vzteku bere pusu a rozlévá Lily růžou po hlavě. Lily je celá oblená tím sirupem. A Emma má radost ze své pomsty, brávo. Makaronky? Jo, to je hodně super. Vypadají chutně. Prostě dobrutka. Lily je zbožňuje a je jich schopná sníst i 100. Ale blbnout se taky samozřejmě chce. A teď se nachytá Emma. Jenom zavírat oči v tomto zápase opravdu nedoporučujeme.
Uf, Lily se skoro prozradila. O, Emma začíná jíst makaronky s chili papričkami a všechno vypadá nějak normálně. Stop, vypadá to, že papriky začaly účinkovat. Poslyš, možná se nebudeš urážet. Je to přece taková sranda. Wow, tohle je něco neobyčejného. Pojďte, budeme spolu hádat, co to je. Tak, je to podobné žele, ale je to fakt ono? Tak, Emma se rozhodla podívat, co je tam v obalu. Zdá se, teď to bude něco. Jsou to gigantský práskací bonbony. Aha, musí se to zabalit do takové ruličky a prostě kousat. Super, to je mega praskání. A jak je to dobré a zábavné. Lily to chce po kamarádce zopakovat. Akorát Emma nechce, aby vše prošlo hladce. O, trochu se to rozsypalo. Jak mě to mrzí. Akorát Lily, nehryň si tak do toho. Zpomal. Ty přece teďka praskneš. Bác. Dobrý, tvář se má zatím na místě. To byl výbuch. Emmy, trochu si to přehnala. Příště přemýšlej trochu dopředu, OK? Dobrá, a my pokračujeme. Tady je něco hodně zajímavého. To jsou flašky. Mimi nám se tomhle může jenom zdát. No a dostanou je pouze naše holky. Akorát pít z prsu není zase až tak pohodlné. Wow, Lily už nemůže vydržet to nekonečné posmívání, takže prostě vzala lahev a udělala Emmě grandiozní spršku. Ať se trochu schladí a sklidní. A tady je kola dvou barev. Růžová, to je 100% novinka. Místo toho, aby pila růžovou, Lily chce z nějakého důvodu pít obyčejnou kolu. No a opět je Emma celá mokrá. Jak je z toho už otrávená. Možná, že i Lily by potřebovala začít, jaké to je. No aby to bylo 50-50. Voní to jako čokoláda. Musíme se ujistit. Yes! Tady je všechno i tak jasné. Máme velký štěstí. Wow, další mňamky. Awesome! To jsou tak krásné koblihy. Ten gumový méďa vypadá taky skvěle. Sýr mám ráda. Ale nejsem si jistá, jestli se bude hodit k té čokoládě. Co se děje? Moje fontána se stala sírovou. How sweet. Juchu, teď se mi to opravdu líbí. Myslím, že jsem udělala kvapené závěry. Méďo, nedívej se na to. Let's go. Já vím, komu se to bude líbit. Myši, bojím se jich. Nevšímejte se toho, moji maličcí, dejte si. My jsme všechno snědli. Konečně to skončilo. Teď můj tak. Donaty s čokoládou jsou tu nejlepší kombinací všech dob. Ta fontána zrůžovila. To je taková hodná poleva. Namočíme všechny najednou. Báječný. Nemůžu se nabažit. Bylo to super. Okay. Zůstala jsem jen já. Začněme, Méďo.
báni. Fontana zmodrala. Wow. To je zázrak. To je skvělé doplnění k marmeládovému méďovi. Awesome. To se mi líbí. Pokračujme. Wow. To je štěstí. Andy, co je to s tebou? Proměnil se mimozemštěna. Nechal, proč tak jíčíte? Co to je? Můj prst? Jak to dělá? Mazec. Teď mám super schopnosti. Kdo je to tu? Ah, je mi špatně. I mě. Jsou tak citlivé. Čeká nás něco kouzelného. Okay. Musíme rychle zjistit, co to bude. Okay, here we go. Wow, burgery. Awesome. Vypadají prostě nádherně. Cool. Ringo, I love you. Yeah. Já jsem se zamilovala. What? Je tu ale jedno ale. Ty burgery se k té sladké polovi vůbec nehodí. Let's go. Budeme se v tom muset ujistit. Kate, tvůj burger se proměnil. Yahoo! Fantastic! Great! Jo, teď je sladký. How sweet! Teď je z toho burgerový dortík. Jaká lahodná jahůdka. Taky bych ji neodmítnul. Okay. Dobrá, dobrá, nebudu riskovat. Tohle všechno je moje. To je tak sladoučké. How sweet. Nemám slov od radosti. Oh my God! Wow. To byl ten nejlepší burger, jaký jsem kdy měla. Doufám, že i já budu mít úžasnou proměnu. Něco se pokazilo. Teď je z toho kus ledu. What? A co s tím mám dělat? Nemůžu to ukousnout. It's my turn. Kdybych je měla štěstí. Wow. Yahoo. Hey, you. Ew. Jaký odporný zápach. No, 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 please. Jen tohle ne. Plesnivý sír. Okay. Chutná to ještě hůř, než vypadá. Teď budu zvracet. To je tak nechutné. Nemůžu se na to dívat. Je mi mnohem líp. I když tu knížku budu muset vyhodit. Fontána stále vypadá velmi chutně. To je jisté. Ne, jedné citrony. Nesnáším kyselé. A já mám zase něco marmeládového. Bez urážky, ale to zmrzlina vypadá nejlépe. Může sladká poleva zlepšit tu kyselinu citronovou? Co to je? Vyzkouším to. Vypadá to jako velký bombonek. Měla jsi na mysli kyselý bonbon? Jsem si jistý, že gumové oči budou sladké. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Ale kam se poděli? Tady jsou. Ty oči nás sledují. To se vám jen zdálo. Vypadají skvěle.
Nemyslím si. Wow! Hey! OK. A moje zmrzlina. To je něco jiného. Honem jí polevu polevou. Oh, wow. OK, co to tam je? Where? Hledám sem. Where? I don't know. Oko, bojím se. No, teď vypadám jako jednorožec. To je vynikající. O tom nepochybuju. I'm waiting. Já jsem ready. Oh my God! To je obrovský meloun. What? No, to je lepší než sedové ryby. Oh no! Páně, mám zase štěstí. To je lahodný krém. Hey! Kde mám začít? Zkusím použít karate. Ten meloun je žlutý. Neobvyklý. OK. No, ochutnám ho. Chutná mi to. Budu pokračovat. Sním ještě lžičku. To je pecek. Musím se jich zbavit. Co jsi vymyslela, Emo? Nic zvláštního. Jen na chvíli budeš mým terčem. Perfektní zásah. Bylo by lepší, kdyby se radši poletovali. Tuhle smradlou rybu musím sníst. Ne, neudělám to. Co je to? What the? Dobrá, OK, budiš. Zkusím to. Here we go. Fu, to je humus. Nechutný. No. Končím. A já s radostí sním celý svůj dort. Začnu krémem. A teď zkusím všechno dohromady. Kate, když ti tak líbí, tak si to vykoupí hlavičku. Naštval si mě. Byl ten vtip. Moc vtipný. What?